Výtečné víno, kvalitní zábava a tradiční setkání v krásném prostředí barokního benediktinského kláštera v Broumově. Tak by se dala stručně charakterizovat veřejná ochutnávka vín. Uskuteční se 8. června již po 10. a těšit se můžete na skvělou kolekci nejlepších českých a moravských vín. V zoologické zahradě ve dvoře Králové nad Labem už probíhá letní sezóna, což znamená, že jsou dostupné všechny atrakce, včetně atraktivních letních výběhů a také slavného afrického safari. Nezapomeňte vyzkoušet také nově zážitkové programy. Stát se můžete například na jeden den ošetřovatelem zvířat. Zavítat můžete i do relativně nové expozice v Opočně, která je věnovaná dvěma významným rodákům města, malíři Františku Kubkovi a hudebnímu skladateli Luboši Slukovi. Část věnovaná Františku Kubkovi je obšírnější, vystaveny jsou zde reprodukce Kubkových stěžejních obrazů. Občanské sdružení Život bez bariér pořádá již 7. ročník benefičního festivalu Klášter žije, který se uskuteční 15. června. Tuto každoroční kulturní akci, která probíhá v bývalém klášterním areálu Nové Pace, pořádá občanské sdružení s cílem propojit svět osob se zdravotním postižením se světem široké veřejnosti. Hradecká filharmonie připravila na červen skutečnou lahůdku – megakoncert Symphonic Queen pod hradeckými lízátky. Koncert se koná na hradeckém fotbalovém stadionu v Malšovicích 20. června ve 21:30. Pobavit se můžete také na Špindlerovské pouti. Den nabitý kulturou, hudbou a tradiční pouťovou zábavou se uskuteční ve Špindlerově mlýně 22. června. Přijede i Krakonoš s družinou. Přichystána jsou i divadelní vystoupení a hudební produkce. Centrum Hradce Králové bude opět na konci června patřit tomu nejzajímavějšímu, co česká, moravská i evropská divadla v této sezóně nabídla. Na 10 dní se krajská metropole změní v baštu vyznavačů kvalitního hereckého umění. Mezinárodní festival Divadlo evropských regionů začíná 21. června a končí 30. června 2013 a divákům nabídne desítky divadelních představení.